Historie začíná v roce 1910, ale jsou to vlastně dvě historie. Je to jednak chlapecké gymnázium, jedna třída chlapeckého a jedna třída dívčího gymnázia. Protože v té době dívky a chlapci nesměli studovat dohromady. Takže první třída chlapeckého gymnázia byla umístěna v budově na rohu, jak je náměstí Legií, jak je Smilova ulice. Dneska je to dům exprimátora Stříteského a proto jsem také s jeho svolením jsme tam dali desku, kterou jsme umístili právě u příležitosti z tého výročí. Potom po roce toto gymnázium přešlo do městské školy a to je dnešní základní škola bratranců Veverkových. Takže tam vlastně začíná historie gymnázia. Potom se různě stěhovalo, čili dlouho bylo gymnázium v ulici Slovenského povstání, chvíli bylo gymnázium v dnešní střední průmyslové škole elektrotechnické a potom tuším, že v roce 1953 se ty SVŠky a ty různé názvy a tak dále spojili a bylo to gymnázium na Spořilově. No a gymnázium na Spořilově začalo být malé, takže se začalo se uvažovat, že by bylo potřeba postavit novou budovu, takže pod záminkou nejdříve, že se staví základní škola a potom, když se tato škola začala stavět, kde ji mám teď za sebou, tuto školu gymnázium, tak se postavilo nové gymnázium a momentálně ta budova, ve které dneska gymnázium je umístěno, bylo otevřeno v roce 1976. Nebyla to jednoduchá doba, tenkrát byly takzvané ZOPy, čili odborná příprava, čili všichni studenti museli projít a měli takový ten blok, buď to stavební, strojařské, ekonomické a tak dále, zemědělství a tak dále. Těch bloků tuším, že bylo asi 6 nebo 7. No a protože my jsme patřili mezi asi 3 největší gymnázia v republice, tak na gymnáziu pardubickém byly všechny tyto bloky. A z toho bloku se také muselo jednu chvíli maturovat. Byla to taková doba, že bude, ta nešťastná doba, že se říkalo, že bude jednotná škola, jo, taková ta myšlenka éra nejedlého, jednotná škola, že jo. Na to se ukázalo, že zkrátka nejde, že jo, že je potřeba, aby průmyslovky vzdělávali skutečně pro ty technické obory, jak se říkalo, do praxe a gymnázia, aby připravovala hlavně pro studium na vysoké škole, protože dvěma pánům nelze sloužit, že jo. Listopad 89, to jsem si užil v tom dobrém slova smyslu, ale rád na to vzpomínám, nebylo to jednoduché. Myslím si, že jsme to tady zvládli. Listopad 89 byl v pátek, že, pokud si vzpomínám. Já jsem byl našimi studenty, jsem se s nimi tady sešel v sobotu informován, jak to probíhalo v Praze. V pondělí se šlo do školy a my jsme v úterý v poledne gymnázium šlo tedy průvodem podpořit vysokoškoláky. Byl tady takový výbor, tady byl s nima jsme jako, člověk je musel trochu mírnit. 10 hodin dali ten požadavek, já říkám, půjdeme, ale tak za 2 hodiny, jo. Jsem potřeboval čas, jo. A oni chtěli, že půjdeme do města a budeme nabalovat na sebe školy, jo. No a já jsem měl strach, že tady někde půjdeme a teď přijou policajti, nějaký kluk něco vykřikne a tak dále. Takže já v těch dvou, zaprvé jsem řekl, takže na to jsem nepřistoupil, půjde gymnázium samo, já ručím za gymnázium, já neručím za elektrotechnickou, neručím za potravinárnu a tak dále. Ať si jdou sami, že jo. Takže já jsem se rychle spojil se zástupcem náčelníka policie, oznámil jsem mu to. A ještě přes tajemníka okresního jsem měl požadavek, že mám jediný požadavek, že nikde v cestě nebudou policajti. Oni v cestě nebyli, byli tak na těch chodnících, oni šli s námi v průvodu, převlečený. To člověk poznal, protože měli kalhoty si nechali, akorát si vzali nějakou civilní bundu, že jo. Takže jsme pochodně byli sledovaní. Za tu dobu stačili tady tu budovu, tu třídu nahoře na sportovní gymnáziu obsadit. A tady odsud jsme byli ostře sledovaný vlak, jak já říkám, hrabalovský. Jo.
Dále jsme byli ostře sledovaným vlakem, že jsme šli kolem divadla, kolem, tenkrát tam byl okresní výbor, že jo. No takže byla hned různá jednání, no ale nakonec to s námi jako dopadlo celku dobře. Já jsem to i dokonce se snažil jako vysvětlit, že na tom trvám, že to je moje zodpovědnost na moje triko, nechtěl jsem do toho někoho, jak se říká, namočit. A myslím si, že škola jako z toho dobře obstála. My jsme hned v roce 90 začali otevírat víceleté gymnázium. Nejdříve to bylo jako sedmileté, potom to přešlo na šestileté. Až teprve potom jsme přešli na ten systém osmiletého gymnázia. A hlavně v těch prvních letech jsme tady měli v takových asi prvních pěti, šesti letech od toho roku 90 do roku 95, 6, 7 jsme tady měli několik zahraničních, byli to většinou studenti, kteří třeba dokončili studium v Anglii nebo v Americe a měli jsme tady, jak se říká, rodilý mluvčí. A ty nám trochu pomáhali to rozjet, protože jedna velká nevýhoda byla, že se založil Ústav jazyků na univerzitě, tenkrát ještě to nebyla univerzita, ale zkrátka samostatná taková fakulta. A tam mě odešlo asi 4 nebo 5 jazykářů. Jo? Čili odešla jedna němčinářka a 4 angličtináři. A sehnat během jednoho, dvou let 5-6 jazykářů, to nebylo jednoduché. Že jo? Takže skutečně dneska to je fakulta filozofická a tak dále, takže ten začátek, to gro, to tam vlastně založili, ten ústav jazyků, tam založili právě kantory, hlavně kantorky tady z našeho gymnázia. No a bylo to přesně v době, kdy byly velké silné populační ročníky, takže dokonce já jsem potom, když jsem se stal nejdříve zástupcem a potom ředitelem gymnázia, tak maximální počet za mého působení jako ředitele bylo 1153 studentů. Protože ty třídy byly, jak se říká lidově, narvané. Ty měly 38-39 lidí. Před nějakými těmi, co já vím, 20 lety se ukázalo, že by Pardubice potřebovali ještě jedno gymnázium. Čili já jsem byl vždycky zastáncem toho, že je potřeba ještě v Pardubicích v takovémto městě jedno gymnázium a tím tedy vzniklo to nové gymnázium, které je v Polabinách Mozartovo gymnázium. Mým cílem je v roce 2021, ono se to blíží pomalu, kdy bude 111. výročí založení gymnázia, udělat takovou sešlost, hlavně dejme tomu významných absolventů a tak dále, třeba v Domě hudby a připomenout, takže byl bych rád, kdybychom udělali takovou mini oslavu tohoto kulatého výročí se třemi jedničkami. Že? Já myslím, že je to škola, která má tradici a že má na co navazovat. Pochopitelně jako na každé škole někdy se daří, jsou vynikající výsledky, potom je třeba stagnace. To je jako ve sportu, že jo. Taky záleží, jaká se sešlo z těch, jak těch žáků, tak těch učitelů, protože ať chceme nebo nechceme, tak musíme říct, že obraz té školy je ve velké míře obrazem učitelů té školy. Že jo? Čili na těch učitelích závisí strašně moc, jak ta škola je nebo není kvalitní, jestli skutečně ty žáky přesvědčí, dobře motivují, dobře nabudí a tak dále. A na tom strašně závisí. Jo?